Poslední bitva. Na podzim roku 1953 se největší válka už chýlila ke konci. Nebylo armád. Okupační vojska, většinou odříznutá od svých vlastí, se tenčila a vytrácela jako voda v písku. Samozvaní generálové táhli od města k městu, či spíše od rumiště k rumišti. V čele pěti mužů, z nichž jeden byl bubeník, jeden zloděj, jeden školák a jeden muž s gramofonem a jeden, kterého nikdo blíže neznal, aby vybírali výpalné nebo aspoň uspořádali dobročinný koncert ve prospěch invalidů jejich vdov a sirotků. Nikdo už nevěděl, kolik je válčících stran. V tomto obecném a nevýslovném rozvratu nadešel konec největší války. Nastal tak nečekaně, že není dnes známo, kde byla poslední a takzvaná rozhodující bitva. Historikové mnoho se prou o tom, která srážka znamenala konec a rozřešení světové konflagrace. Někteří, jako Dýrich, Esbridge a zejména Morony, kloní se k názoru, že to byla bitva u Lince. Této dosti veliké operace se účastnilo 60 vojáků z různých nepřátelských stran. Bitva se strhla ve velkém sále hostince u růže. A to pro sklepnici Hildu. Byla to vlastně Mařena Růžičková z Nového Bidžova. Vítězem na bojišti zůstal Ital Giuseppe, který si také Hildu odvedl. Ale protože mu na zítří utekla za Čechem Václavem Hruškou, je vlastně i tato bitva nerozhodná. Usinsky svádí podobně bitvu u Gorochovky, Leblond srážku v Batignol, Van Gro řeš blíže Nýportu. Zdá se však, že u nich rozhoduje spíše lokální patriotismus, než důvody v pravdě historické. Poslední bitva největší války je zkrátka neznáma. Nicméně lze ji se značnou pravděpodobností určit z pramenů nápadně zhodných a sice z celé řady proroctví, jež předcházely největší válce tak už z roku 1845 se zachovalo tištěné švabachové proroctví, že za sto let aukazy stražlivé nastanou a lidu mnoho braného ve vojně zajde. Ale že za sto měsíců třináctero národů pod břízou se polem utká a v boji zaufalem poseká. Na Češprý nastane padesátiletý mír roku 1893 prorokovala turkyně Vali Shen, že uplyne pětkrát tucet let, než nastane mír po všem světě. Toho roku třináct císařů se bude potýkati a sejdou se pod stromem březovým a pak bude ten mír, jakého nikdy nebylo ani nebude. Roku 1909 se cituje vidění jisté černošky z Massachusetts, která viděla obludu černou, dvourohatou a obludu žlutou, třírohou a obludu červenou, osmirohou, zápasití pod stromem, březovým, až krev postříkala celý svět. Zajímavé je, že počet rohů je úhrnem 13, patrně na označení 13 národů. V roku 1920 prorokoval reverendisimus Arnold, že přijde válka devíti letá, jež zachvátí celý svět. Jeden veliký císař zahyne v této válce. Tré velikých říší se rozpadne. 99 hlavních měst vyvráceno bude. A poslední bitva této války bude poslední bitvou století. Z téhož roku vidění Jonatánovo, tištěné ve Stockholmu. Válka a mor vyhubí 99 zemí. 99 říší zanikne a opět vstane. Poslední bitva bude trvat 99 hodin a bude tak krvavá, že všichni vítězové se vejdou do stínu březového stromu. Lidové proroctví německé z roku 1923 mluví o bitvě na březovém poli, Birkenfeld. Poslanec Bubník roku 1924 řekl v rozpočtové rozpravě. A nebude lépe, pokud jediný voják bude sloužit pod břízou. Podobných věšteckých dokladů z doby mezi 1845 až 1944 se zachovalo přes 200. Ve 48 se vyskýtá počet 13, v 70 březový strom, v 15 prostě strom. Lze tedy souditi, že poslední bitva se strhla někde v blízkosti březového stromu. Kdo tam válčil, nevíme, ale zbylo tam úhrnem 13 mužů z různých armád, kteří se po bitvě patrně uložili do stínu břízy. Tím okamžikem se skončila největší válka. Je však možno, že bříza zde vystupuje symbolicky místo jména obce Březany, Březenec, Březhrad. Březí, jich je v Čechách 24, Březina, jich je 13, Březnoves, Březinka 4, Březinky, Březiny 3, Březka 4, nebo i Březko, Březná 2, Březnice 5, Březník, Březno 10, Březová 11, Březové hory, Březovice 6, Březovík, Březůvky, břežany, devět. Nebo i březolupy. Nebo je to německý birk, birkenberg, felt, hajt, hamr, birkicht a tak dále. Nebo anglický birkenhead, Birkenham, birč a podobně. Nebo francouzské boulenville, Bulé a tak dále. Tím se počet měst, vsí a lokalit, kde se pravděpodobně strhla poslední bitva, omezuje na několik tisíc, pokud zůstáváme jen v Evropě, jež zajisté má přednostní právo na poslední bitvu. A podrobné vědecké pátrání aspoň zjistí, kde se to stalo. Nelze-li už naprosto dokázat, kdo to vyhrál. Ale přece, představa je svůdná, stála poblíž dějiště posledního aktu světové tragédie útlá stříbrná břízka. Snad zpíval nad bojištěm skřivan a nějaký ten bělásek řepkový se třepetal nad drsnými válečníky. Ahle, není už málem koho zabíjet. Je horký říjnový den a jeden hrdina po druhém ustoupí stranou zády k bojišti. Uleví si tělesně a touže pomíru jde si lehnout do stínu břízky. Nakonec tam leží všech třináct, kteří přežili poslední bitvu. Ten položí unavenou hlavu na botu souseda, onen na jeho zadek, nerušen jeho míním vojákovým oddechováním. Třináct posledních vojáků světa spí pod jedinou břízkou. K večeru se probudí, dívají se po sobě s nedůvěrou a sahají po zbraních. A tu jeden z nich, dějiny nikdy nezvědí jeho jména, Řekne: Sakra kluci, tak už toho nechme. A Tomáš člověče pravdu poví s úlevou druhý, odkládá je zbraň. Tak mě dej kus špeku, ty vole, ozve se třetí s jistou něžností. Čtvrtý na to: Kruci lidi, já bych kouřil, nemáte někdo? Hoši, teď se ulejem, míní pátý. My už nehrajeme. Já ti dám športku, praví šestý ale ty mě dáš kus chleba. Domů, považte si, půjdem domů, dí sedmý. Čeká tě tvá stará? Ozve se osmý. Bože, já už jsem šest let neležel v posteli, jak se patří, vzpomíná devátý. Byla to chlapci blbina, povídá desátý a odplivuje. Bajo, dí jedenáctý, ale teď už nehneme. Nehneme, opakuje dvanáctý. Nejsme blázni. Hoši, domů. To jsem sám rád, že už je konec. Doloží třináctý a převalí se na druhý bok. Tak nějak lze si představit, ti, že skončila největší válka.